Takže když se na tu kanvu podíváme z hlediska využití ve škole, tak já si troufám říct, že pro prvostupňový až do druhostupňových, jako pro prvostupňový i druhostupňový učitelky i učitelky v mateřských školách, tak si troufám říct, že to pokraje úplně všechny vaše potřeby. To je jeden z důvodů, proč je ta kanva tak strašně oblíbená. Ona prostě, v ní můžete udělat krásný letáček, můžete v ní udělat krásný pracovní listy, můžete v ní udělat krásnou nějakou PFku, můžete v ní ale udělat třeba nějakou třeba animaci, můžete v ní udělat video, prezentaci. Já vám dneska ukážu takovou hezkou věc, jak můžete v té prezentaci zapojit publikum, jak můžete s dětma různě soutěžit, hlasovat a tak. A to všechno jsou takové ty věci, které normálně byste říkali, jo, kde já tohle udělám, to budu muset mít nějaký speciální nástroj a tak dále. A tohle je právě to, proč je ta kanva tak oblíbená u těch učitelů. Že vy získáte jeden nástroj, s kterým když se naučíte, tak v něm uděláte všechno. Jo? A dokonce ta kanva v sobě obsahuje čím dál víc funkcí umělé inteligence. A dneska už jsou tam věci, které třeba vám umožní třeba psát dopisy, nechat si vygenerovat pozvánku, nechat si vygenerovat nějaké texty, přeformulovat texty a tak dál. To všechno v té kanvě je. Takže kanva je oblíbená ze dvou důvodů. Jednak je velice univerzální a jednak je jednoduchá. Ano? Tak to nebude mít vůbec vliv, a to je přesně ten další důvod, že ta kanva vás oprostí od spoustu takových těch ajťáckých věcí. Typu, já dám třeba příklad, předběhnu, co se dneska naučíme, nebo si to minimálně ukážeme. Budu chtít sestříhat video. To video třeba budu dělat pro rodiče nějaký, já nevím, video na den otevřej dveří. Chci ho poslat rodičům, jo. To by znamenalo, že jo, umět dát to na YouTube, sestříhat a tak. V té kanvě jedním kliknutím to uděláte. Nebo další věc, co můžete udělat, třeba webové stránky. Já učím, jak dělat webové stránky. No to je něco hrozně jako složitýho, ale v kanvě to je vlastně stejně jednoduchý, jako dělat prezentaci. Jo? Takže ta kanva vás oprostí od všech těch technických problémů. Ona je to aplikace webová, která se ovládá přes webový prohlížeč. Můžete si samozřejmě nainstalovat i do mobilu a já vám to jako hodně doporučím, protože v tom mobilu je to úžasný nástroj, který vám umožní dělat věci, které byste normálně nezvládli na mobilu. Ale já jsem třeba dělal, několik let jsem pracoval na univerzitě a měl jsem na starosti nějaké propagační věci a tam jsem třeba taky řešil to, že jsem potřeboval dělat plakát. Přijel nějaký host, já jsem potřeboval dělat plakát. No teďka v tom plakátu vlastně tam je strašně moc věcí, které musíte řešit, že jo? Grafiku, kompozici a tak dál. No ale díky tomu, že v kanvě už je strašně moc jako hotových šablon, který můžete použít, tak já jsem ty plakáty dělal normálně na mobilu, když jsem seděl na kafi. I když vám to teď přijde jako neuvěřitelný, to já chápu, to respektuju. Taky bych si to nevěřil. Jo? Ale za chvilku vám to ukážu, že díky tomu, že ta kanva má v sobě spoustu pomocníků, spoustu různých jako nástrojů, šablon, už předpřipravených, tak vy klidně i na mobilu zvládnete udělat hezkou věc. A protože ta kanva je nástroj, který jako je určený pro učitele, tak tam najdete už spoustu hotových materiálů, které jsou zadarmo a které si můžete jenom upravit. Takže to jsou takový dva důvody, proč ta kanva je tak oblíbená mezi učitelema. No a samozřejmě ten další důvod taky je, že je zadarmo a že ta školní verze vám umožňuje dělat věci, za které byste museli normálně platit a které teda vlastně vám umožní navrhovat třeba, já nevím, školní nějaký leták, propagační video na web a tak dál, aniž byste řešili autorská práva. Víte to sami. Budete dělat třeba nějaký videoklip z fotek, třeba vánoční nějaký klip, ten chcete podbarvit nějakou hudbou. No a samozřejmě ta hudba, jako, když na ní nemáte práva autorská, tak když to třeba nahrajete na Facebook, tak vám to Facebook stlumí a tak dál. Takže v kanvě máte i tohleto vyřešené. Než půjdeme prakticky na tu kanvu, tak já chci říct jednu věc, nebo chci vám ukázat jednu takovou věc a vysvětlit něco, co je dobré, abyste věděli hned od začátku. Kanva
nabízí v podstatě v tom základu takové jakoby tři licenční modely. Je to prosím vás novinka, nebylo to tam takhle, nebo novinka to úplně není, ale měnilo se to teďka v létě. Jo. Tak, první je Canva zdarma, tu si může kdokoliv zaregistrovat, kdokoliv ji může používat a je to úplně jedno. Klidně i děti třeba, jo, ale spíš jde o to, že když třeba někdo s tou Canvou začíná a ještě nemá registrovanou tu školní verzi, takže ta Canva zdarma je prostě k dispozici a můžete s ní teď hned pracovat. To je to, co se stalo vám některým. Vy jste tedy teďka začali se registrovat v té Canvě zdarma. Ta Canva zdarma nám dneska bude stačit a vůbec nás nějak neomezuje. Ale nejsou tam některé funkce, které já třeba budu jenom ukazovat. A ta licence vám neumožňuje ty věci používat, třeba jsou tam, je tam placený obsah, jo? To za chvilku ukážu. Třeba budete chtít použít nějakou písničku u té prezentace a ta písnička by byla za peníze. Pak je Canva Pro. Tu mám já třeba jako lektor, nebo jako podnikatel, nebo někdo, kdo není ve školství zkrátka a potřebuje používat tu komerční verzi. Canva Pro je za peníze, platí se roční paušál a máte jakoby jednu licenci profesionální. Máte tam odemčené všechny funkce a máte tam k dispozici všechny ty fotky a všechny ty videa a všechny ty hudby. Takže to je velice výhodný, protože vy, když si to do toho platíte, tak vlastně nemusíte vůbec řešit, kde si koupit fotky, kde si koupit hudbu, jestli to je jakoby legální a tak dále. Pak je Canva Teams, ta nás teďka nezajímá. Ale co vás zajímá a proč vy jste přišli? Pak je Canva pro vzdělávací organizace. A to je vlastně ta Canva Pro, ale zadarmo. Jo? Takže vy, když si zažádáte ve vaší škole o tu školní verzi, tak získáte tady tu vlastně, že to zjednoduším, jo? Máte tam nějaký funkce navíc, jako třeba práce se třídou a tak dál, ale tohle to je Canva, která je jakoby vlastně za peníze, ale vy ji máte zadarmo. Nejen vy, ale všichni na vaší škole, včetně dětí. Úžasný pomocník, protože nemusíte vůbec řešit autorský práva, když budete něco tvořit. Prostě na cokoliv v Canvě narazíte, máte tam. A druhá věc, je tam spoustu funkcí, které byste za ně jinde platili. Třeba hodně funkcí z umělé inteligence. Taková klasická funkce, kterou si dneska ukážeme mezi prvními, bude nebo je odstranění pozadí třeba automaticky a takovéhle věci. Jo. Takže to jenom k těm licencím. A teďkonc každý školení o Canvě, který jsem dřív absolvoval, tak se vždycky zvrhlo v tuto chvíli a všichni se začali strašně vehementně ptát, jak si zaregistrovat tu školní verzi a tak dále. Tak prosím vás, je to tak, že vy se do té Canvy, pokud se tam budete registrovat, tak je dobré se rovnou zaregistrovat se školní adresou. Jo? Pokud jste to neudělali, nic se neděje. Jo? Ale je to lepší, je to kdykoliv změnit. A když tu registraci máte, tak tam máte zažádat o školní verzi. Tam ukážu, kde to je. Jo? Hnedka. A tam se vám zobrazí takový průvodce a bude chtít po vás naskenovat potvrzení, který potvrdí ředitel, že jste teda zaměstnanec školy. To tam naskenujete a oni vám tu licenci aktivujou. A když to máte z té školní adresy, tak vlastně, když tohle udělá jeden, tak když se potom registruje někdo další, tak ono ta Canva už pozná, že jste z té školy. Jo? Takže prosím vás, tu školní verzi bych vám fakt doporučil. Dejte to ajťákovi nebo někomu. Jako většinou to dělají zástupci ředitelů. Jo? Jo, ať to někdo ze školy prostě zaregistruje, ať získáte tuhle tu verzi, za kterou byste normálně museli platit 3000 korun ročně na jednoho uživatele, tak vy budete mít zadarmo. Tak. Ano, přesně tak. A já teďka trošku předběhnu, protože to jsem čekal ten dotaz, takže já se trošku teďka předběhnu a jenom ukážu, jak to poznat, ať to máte pěkně v kupě na tom videu. Tak, tadyhle, když se přihlásíte do Canvy, tam už asi všichni jste, tak je to podobné jako u všech ostatních aplikací. Vpravo nahoře, když se podíváte, tak tady vidíte svůj profil, svůj účet.
Tady někdo, myslím, že vy jste říkala, že máte třeba víc účtů, tak v Canvě můžete pracovat s více účty najednou, je to podobně jako třeba v Gmailu nebo tak. A vy se můžete tady vpravo nahoře mezi těmi účty přepínat. Takže to je první taková, první věc, pokud máte třeba víc účtu a některý učitel to tak mají, že mají třeba osobní účet a pak mají školní účet a pak se diví, že tady třeba nevidějí ty školní věci, tak první věc je potřeba být na tom správném účtu. Já tady mám účet jeden, jak vidíte, vy asi taky, pokud tam má někdo dva, tak se tady můžete přepínat. Jo? Tak to je první věc. A potom, já když jdu do nastavení, tak zhruba tady někde, já nevím, v půlce toho levého panelu je fakturace a předplatná. Jo. A tady uvidíte, jakou máte verzi. Jo. Někdo tam třeba bude mít zkušební verzi, někdo tam bude mít napsanou školní verzi, někdo tam bude mít prostě verze zdarma, jo? Tak. Já se ještě pro jistotu zeptám. Má někdo tu Canvu, máte ji všichni v češtině? Jo, dobrý. Když by náhodou jste to měli třeba v angličtině nebo v nějakým jiným jazyku, tak jazyk se nastavuje taky tady v tom nastavení, jo? Tak to jenom, když už jsme u toho nastavení, tak tady vidíte, že si můžu nastavit češtinu. Další věc, ta Canva je tady v mém případě spojená s mojí e-mailovou adresou. Vidíte, tady mám svůj e-mail. Když byste si to chtěli změnit třeba na tu školní adresu, tak to tady můžete nastavit. Jo? Takže tohle jsou takové jako základní věci. A já teďka ještě, když jsme na začátku a i pro ty ajťáky, tak jak si zaregistrovat tu školní verzi a všechny ostatní informace, které se vám hodí ke Canvě, najdete na mém webu. Maněna.info, když se podíváte na můj web, tak tady mám sekci Canva. Jo? A tam, když najedete, když tak pošlete ajťákovi, tak je tam přesně návod, jak se zaregistrovat tu školní verzi, kdybyste to zapomněli. Jo? Takže maněna.info. Jo? A opravdu stojí za to, si tu školní verzi zaregistrovat, protože fakt získáte univerzální nástroj v kvalitě, za kterou se jinde jako platí. Jo? A hlavně děti s tím můžou dělat taky. Tak. No a protože jste fakt šikovný, koukám, že se vám to jako daří, tak já se teď už podívám rovnou na to základní prostředí ty Canvy, jo? A ukážu vám první triky učitelský. Takže, jestli jste se v tom nějak ztratili, tak tady na tu domovskou stránku té Canvy se dostanete vždycky tak, že když se ztratíte, tak můžete kliknout na to logo, jo? A nebo je tady ta ikona domů. Tak. Máte velikou výhodu, vy, kteří jste dneska vlastně poprvé vidíte Canvu, protože Canva se měnila, měnilo se prostředí té Canvy a je to zhruba asi tak měsíc, co se to jako předělalo, takže některé ty věci vypadají jinak, jsou nějak jinak umístěné, ikony jsou jinak a to jsou všechno věci, které se, pokud jste byli zvyklí v té starší verzi pracovat, tak třeba pro vás budou dneska nový. No a vy, kteří jste to ještě neviděli nikdy, tak tady vlastně budete trošku ve výhodě, takže nebudete mít ty špatné návyky. Tak. Jak v té Canvě pracovat? Existují takový dva základní jako principy, jak pracovat v Canvě. Jo? A je jedno, jestli budeme tvořit pracovní sešit, pracovní list, jestli budeme dělat video. Máte v podstatě vždycky dvě možnosti. Buď začnete s nějakou šablonou, tak třeba řeknete, hele, já učím matiku,
budeme dělat sčítání třeba celých čísel a mě by zajímalo, jestli už na to není nějaký pracovní list. Tak si ho najdete a upravíte. To je jeden jako ze způsobů, že prostě pracujete podle nějaké šablony. Druhá věc je, že můžete začít jakoby na zelené louce a řeknete si, a budu tvořit třeba prezentaci, video a ještě nevím, o čem to jako bude. Tak. A já hnedka začnu takovým tím učitelským, jo? Protože hodně lidí tohleto jako neví, neřeší. Ale vždycky bych řekl, že je dobrá strategie si jako zkusit vyhledat, jestli už v té kanvě něco není. A já vám ukážu krásný nástroj. Tak, má někdo nějaký nápad, nějaký téma, co bychom mohli dělat? Vyjmenovaná slova. Jo, dobře. To se, přiznám se, že takhle, na rovinu, hodně těch věcí je lokalizovaných, nebo jsou i třeba, že je vymysleli Češi. Jsou tam i jakoby opravdu pod českých autorů. Ale často jsou to spíš věci, které jsou přeloženy z angličtiny. Takže úplně vám neslíbím, že uvidíme, jo? Ale už je tam radši schystám Halloween nebo něco jiného, nějaký záložní téma. Tak, první věc, kterou můžete udělat je... No jasně, tak to je taková... To vyjde vždycky Vánoce, že jo? Ale zase nechci vás otravovat s Vánocema teďka. Tak první věc, zkusíme ty vyjmenované slova, třeba vyjdou. Vy můžete tady kliknout nahoře na vyhledat obsah a obsah kanvy. A tam, když prostě napíšu třeba vyjmenované slova, tak ono to prohledá soubory, dokumenty, které jsem si já vytvořil a zároveň to vyhledá v té ohromné knihovně už těch hotových materiálů, který tam dali ostatní učitelé. Tak já to zkusím. Nic, jo? Tak, dobře. No, nedá se, přátelé, nic dělat. Tak, Vánoce. Tak, krásně jste to řekla. Vy jste to řekla krásně konkrétně. Pozvánka na party vánoční. Jako když vyhledáváte na Google. Zkuste to konkrétně, co nejvíc, a ono to něco najde. A když ne, tak to zobecníme. Takže, pozvánka na vánoční party. Tak. A teď podívejte se, tohle se vám chtěl ukázat. Tady přesně vidíte. Mám tady 20 000 pozvánek na vánoční party. Jo, jasně, vy máte tu verzi zadarmo, tak jich je třeba míň, ale... To... Jako takhle, jestli jste frustrovaný z toho, že jich máte jenom 10 000 a 20, jo, tak já vám klidně 10 000 dám, jo. Jo, jo. A to je právě přesně ono, jo. Takže když opadne ta počáteční fascinace, ty jo, 20 tisíc, jo, tak najednou zjistíte, že to je spíš na obtíž, protože říkáte, no jo, já teďka budu tady 2 hodiny hledat vánoční pozvánku. Proto si ukážem jednu vyloženě učitelskou věc. Samozřejmě bychom mohli, jo, mohli bychom tady s tím teďka listovat a když se nám nějaká ta pozvánka líbí, tak bychom si na ní kliknuli a upravili. Ale já vám ukážu jinou věc. A to jsou filtry. Tak. Tady, když se podíváte, tak máte takovouhle nenápadnou takový odkaz zobrazit vše. Na to, když kliknete, tak teď opravdu bych mohl procházet všech těch 20 000 jako a tak. Ale to já nechci. Já si chci říct, že třeba chci, aby byli červený, chci, aby byli veselí, chci, aby byli do druhé třídy třeba, jo? Tak vy si tady můžete kliknout na filtry. A tady vidíte, že třeba to dám. Styl šťastné. Předmět. Třeba na angličtinu. Jo. Třeba chci, aby to bylo vhodné pro třetí ročník, jo, a takhle si klikám. A tady přesně vidíte, a teďka tady podívejte se, tady je ta dvojka, to znamená, mám 2 aktivní filtry. Nebo třeba řeknete, my máme školu a třeba barva naší školy je třeba oranžová, jo.
tak si můžete třeba říct, že když si jedete úplně dolů, že třeba chcete, aby to bylo do červena nebo do oranžova. Jo? A to už jsem přehnal. Vidíte, že těch filtrů už je tam hodně, takže tady dám třeba všechny kategorie. Jo? A vyhledám si je třeba do červena. Jo? A takhle já si můžu filtrovat. Hlavně to má třeba velký význam u pracovních listů, jo? Kde prostě třeba chci pracovní listy, teďka hledám podle třídy, že jo? Jo? A prosím vás, na tohle je dobrý si od začátku zvyknout, protože ty filtry, ty najdete v Canvě všude. Až budeme vybírat třeba vánoční stromeček, tak si vyfiltrujeme, jaký chceme kresby a tak dále, jo? Takže tohle je jedna z variant. Tak a teďka já vám musím něco ukázat k těm návrhům, protože tady vidíte, že u všech těch, co tady mám v té první řadě, tak jsou takovýhle ikonky jako korunky. A ta korunka znamená, že je to za peníze. Jo? To znamená, pokud máte tu verzi, která je zadarmo, a najdete si nějaký návrh, u kterého je korunka, tak abyste ho mohli použít, tak musíte zaplatit. Jo? To je první věc. Nebo máte tu školní verzi a místo korunky tam vidíte takový ten symbol ty školní čepice. Jo? A to znamená, hele, za tohle ostatní platěj, ale ty si to klidně použij, protože ty to máš v ty školní čepici. Jo? No a já, protože teďka tady jsou lidi, kteří jsou prostě mají i tu verzi zadarmo, tak já se budu snažit vybírat jenom ty funkce a ty věci, které jsou zdarma, jo? Ale tady jenom na tomhle tom krásně vidíte, jakým způsobem jsou označený ten placený obsah a kolik ho tam je. A to je další důvod, proč chtít tu školní verzi, abyste ke všemu tomuhle měli přístup. Tak, prosím vás, ještě já to řeknu tady jako hned radši. Na Facebooku jsou skupiny, kde učitelé prodávají přípravy svoje, jo? Který udělají v Canvě. A když třeba chcete, kdybyste chtěli touto cestou taky jít a chtěli třeba si udělat nějaký pracovní list, který chcete prodávat, tak bacha, když chcete tu věc prodávat, tak musíte mít tu verzi pro. Jo? Takže není možný mít školní verzi a v ní tvořit něco, co budete prodávat dál. To je porušení licenčních podmínek. To jenom, abyste věděli, jo? Aby to bylo jasný od začátku. Tak jdeme na to. Tady je třeba nějaká, já ukážu tady tuhletu, třeba ošklivý svetr, to se mi líbí, jo? Jo? Tak teď se klidně jenom dívejte, protože já budu to, co budu ukazovat, tak si za chvilku zkusíme, ale teďka jen ten princip. Takže já jsem si našel nějakou šablonu, ta se mi líbí, soutěž o ošklivý svetr, jo. Dám přizpůsobit šablonu. No a úplně upřímně, kdybych teďka odešel, tak vy víte, že asi, když chcete něco změnit, tak stačí na to kliknout. Je to velice intuitivní. Takže tohle je jeden ze způsobů. Takže bych tady napsal, nevím, ošklivý nebo hnusný, jo. Tak. A to je jeden ze způsobů, jak pracovat v Canvě. Že si prostě najdete něco, co už někdo vytvořil, co je z velké části jako hotové, po grafické stránce třeba, a chcete si to třeba přeložit, nebo tam přidat nějaký prvky, nebo třeba změnit barvu a tak. To je jedna z cest. A my si teď ukážeme druhou cestu, když začínáte na té zelené louce. Tak, jestli jste si to zkoušeli se mnou, tak teďka vám ukážu, jak se vrátit na tu domovskou stránku. Jo? To znamená, tady zase jsou takovéhle tři. No tak. Tak. Tak.
Tadyhle jsou takové tři tečky nebo tři čárky a na ně, když najedete, tak se vám zobrazí tady ta nabídka a vydáte domů, jo? A tím se dostaneme zpátky na tu úvodní stránku. Tak. Takže jeden ze způsobů je prostě si vybrat šablonu, kterou někdo udělal, začít ji upravovat. Tak, ale my se teď podíváme na to, jak začít tvořit na zelený louce, když to řeknu. Když se podíváte na tu domovskou obrazovku, tak tady vidíte vlastně nad tím vyhledávacím políčkem, s kterým jsme se už seznámili, že je tady takovýhle pruh ikon. A možná, že někteří z vás sedí, nevím, jestli vy to taky máte jako přes celý nebo ne, ale možná tady máte ještě takovouhle šipku doprava. Jo? Na ní, když najedete, nebo další, nebo něco takového. Jo? A teď je šipka doleva. Takže vidíte, že ten pruh je delší, než je obrazovka. Takže v takovém případě, když je ten pruh delší, než je obrazovka, tak můžete tam pomocí těch šipek dávat doleva, doprava. Tak. A pod tím, ať to máme pěkně jako kompletní, najdete všechny věci, které děláte v Canvě. Zatím vy tam nic nemáte, ale až budete tvořit dokumenty, tak vám budou tady přibývat. A ty dokumenty se vlastně řadí chronologicky, to znamená to, na čem jsem dělal jakoby nejaktuálnějc, tak najdete nahoře. Vidíte, že ošklivý svetr mám tady nahoře teďka. Jo? Tak. Tak, takže vánoční party, pozvánka nějaká tištěná, nebo, nebo co byste chtěli dělat? Nebo nějaký Instagramový příspěvek, nebo řekněte, mně to je fakt jedno, řekněte si. Tištěnou, takže jako A4 třeba? Super, tak, jdem na to. V Canvě to vlastně funguje tak, že si řeknete, co chcete dělat a on se vám spustí takový průvodce, takže třeba budeme dělat teda tištěný nějaký plakát, třeba A4, vánoční nějaký. Tak. Tady vidíte, že je možné kliknout na ikony. Jenže já tady žádný plakát nevidím. To znamená, plakát bude asi něco, co se tiskne. Takže dám tady tisk. A teď se spustí takovýhle průvodce, jo? Takže, když jsem kliknul na tiskové produkty, tak tady třeba vidíte leták A4. To je taková ta klasika, jo? Takže dáme leták A4. Tak, a teď se nám spustil vlastně editor té kanvy. A mám tam prázdný dokument. Jinak v Canvě všechny ty dokumenty můžou mít více stránek. Jo, takže kdyby třeba ten leták, to za chvilku ukážu, třeba chcete dvě verze, nebo nějaký školní časopis, který má více stránek, nebo prezentaci, co má víc slajdů a tak dál. Takže to je jedna věc. A druhá věc, tady vlevo vidíte vlastně sadu nástrojů. A u těch nástrojů tam máme první věc, a to je návrh. Vždycky to funguje tak, že když kliknete tady na tu ikonu, tak se vám zobrazí takovýhle panel. Pokud by vám ten panel překážel, tak si ho můžete takhle skrýt. Jo, to je typicky, když třeba děláte na notebooku. Tak, ale my si teďka otevřeme ten návrh. Jo? Tak. Takže první věc, my si zkusíme, jestli už někdo za nás nevymyslel nějaký design vánočního letáčku, jo? Takže zase, úplně stejně, jak jsme na to zvyklí, tady si můžeme kliknout do políčka vyhledávacího a napsat třeba vánoční party, že jo? Vánoční večírek. Tak, a podívejte se, kolik tam je návrhů. A zase, úplně stejně, jako jsme to dělali, když jsme vyhledávali ty hotové šablony.
Tady máte možnost zapnout filtr, jo? Takže zase můžete říct, že třeba chcete, aby to bylo, já nevím, do červena. Aby to bylo takhle, s tou češtinou. Já vám řeknu, že úplně upřímně, já bych se s tou češtinou nezabýval. Já vám totiž za chvilku ukážu, jak si to přeložit na jedno kliknutí. Ale když už tady rovnou dáte u toho filtru čeština, tak si strašně zúžíte ten výběr. Protože hrozně málo materiálu je rovnou v češtině. Takže daleko lepší strategie je vyhledávat, klidně napište vánoční česky, ale nechat si tam opravdu i ty anglický a potom si to přeložit, jo? Což jde v Canvě fakt na jedno kliknutí. Takže já tam třeba dám, že to chci třeba do zelena, jo? No tak ne, tak do červena, přeci jenom hezčí, jo? Tak zase, všimněte si, teď mi tam u toho filtru tady svítí jednička, to znamená pozor, máš tady zapnutý filtr jeden, to znamená, teďka to filtruje podle nějakého kritéria. Tak. A tady třeba tenhle ten je zadarmo. Jo, takže já bych to možná udělal tak, že bychom se shodli, že si klikneme všichni, najdeme si tenhle ten, který je zadarmo. Takže napsal jsem vánoční večírek. A nechám vás si ho najít, jo? Tak teď přemýšlím, kde je. Tady, že jo? Tak. Tady ten s těma... Co to jsou? Soby, jeleni? Jo? Tenhle ten zkrátka. A stačí jenom na něj kliknout. Jo? Tak. A v momentě, kdy na něj kliknu, tak mě to jakoby skočí do toho mýho dokumentu. Je to úplně stejný, jako když třeba v PowerPointu děláte nějaký návrh snímku a teďka tam máte tu šablonu a máte tam prostě návrh a kliknete si a vám tam naskáčou nějaký prvky, které jsou nějak rozložené. Tak to je tady úplně to samé. Tak. Můžeme pokračovat dál? Povedlo se? Jo? Výborně, děkuju. Tak. Takže my máme vlastně ten náš první návrh. No, když to řeknu upřímně, dalo by se možná říct jenom, že to stačí přeložit. A máme to hotový, nebo nemusíme přeložit, tady máme třeba, že 25. tak my ho dáme třeba 11. listopadu, nebo tak, jo? Takže to je jedna věc. Druhá věc, všimněte si jedny věci, hlavně výtvarníci třeba, jo? Všimněte si, že už ty plakáty jsou udělaný podle nějakých jako zásad grafického designu, že už jsou nějak esteticky prostě vymazlený. A nejenom ty plakáty, ale nebo nejenom ty hotové už jako šablony, ale jde i o to, že Canva vám celou dobu bude pořád jako pomáhat. Ona vás bude vodit, abyste udělali hezkou kombinaci barev, abyste to posunuli tak, aby to bylo hezký, ty prvky, aby to nebylo rozházený. Já učím Canvu několik let a roky jsem říkal, že v Canvě mám rád, že i tomu nejmín šikovnému žáčkovi umožní udělat hezkou věc. A že já roky jsem říkal, že v Canvě nejde udělat hnusná věc. Ale už to neříkám. Protože jsem na jednom školení, jedný místní akční skupiny, tam byla paní a ona měla úplně jako šíleně hnusný plakát ve Wordu, jo? Ale jako fakt jako mega hnusný. A ona ho jako jedna ku jedný převedla násilím do ty Canvy a ona z toho měla ohromnou radost, protože jak se jí to jako povedlo, jako říkala, podívejte se, jak hezký plakát jsem si udělala i v té Canvy, jo? Tak já jsem ji nechal bejt, protože ona měla radost, tak jsem mi to nechtěl kazit, ale ona prostě neměla vůbec jako estetický nějaký dar, nějaký cítění. Ale pokud budete tu Canvu respektovat, tak vám nedovolí udělat hnusnou věc. Pojďme se podívat, jak to dělá. Tak, v první řadě
Teďka jsme si tady do toho našeho návrhu, do ty našeho dokumentu přendali tu šablonu. A tadyhle, teď když budeme cokoliv upravovat, tak se nám tady v té horní části bude zobrazovat takzvaná kontextová nabídka. Když kliknete třeba na text, tak vidíte, že v té kontextové nabídce jsou věci, které se týkají textu. Takže můžu třeba písmo, velikost písma, podtržení a tak dále. Když kliknu třeba na pozadí, tak tady zase mám nějaký další funkce. Jo? Když kliknu na jelena, tak zase mám nějaký funkce, který se týká jelena. Nebo já nevím, co to je, prostě jo. Sop asi. Takže tomuhle se říká kontextová nabídka a zobrazují se na ní funkce, které se vlastně týkají toho objektu, který jste vybrali. Jo? Tak. A já vám teď ukážu, jakým způsobem vás ta kanva vede. Jak jsem říkal o tom, že to estetiku. Tak, tady máme třeba toho jelínka, nebo co to je, nebo sop, nebo nevím prostě. Tak když si na ně kliknu, když ho takhle vyberu, tak tady mám možnost třeba kliknout si na barvu. A teď vidíte, jo, že normální editor grafický by vám teďka nabídl. Hele, máme tady nějakou barevnou paletu, vyber si barvu, jakou chceš. Tady ne. Tady ta Canvas analyzuje, co všechno za barvy už je na té fotce. A dovolí vám v první řadě, nebo nabídne vám volby, říká, hele, nechceš si vybrat nějakou z těch barev, co už na té fotce je, aby to více jako ladilo, aby to nebylo překplácaný. Tak to je přesně ono, jo. Takže tady třeba vidím, že toho udělám v tomhletom duchu, no tak tohle není moc hezký zrovna, jo. Jo? Jo? A to jsou všechno takové jako drobný pomocníčci, který mě strašně moc pomáhají v tom, aniž bych třeba měl nějaký výtvarní vzdělání nebo něco, tak vlastně udělat hezkou věc, aby to nebylo fakt jako bez nějakých pravidel udělaný. Jo? Samozřejmě není to povinný. Takže já si řeknu, že chci, aby ten jelen byl třeba žlutej, no tak si tady sjedu dolů a udělám si třeba žlutýho nebo oranžovýho. To je na mě. Jo? Nebo si vyberu úplně, co chci. Jo? Ale je to jen taková ukázka toho, jak ten nástroj se snaží nám pořád pomáhat. Další věc. Podíváme se teďka třeba na ten nápis Christmas. Tam dáme Vánoce. Vánoční večírek tam napíšeme, že jo? Takže napíšu tady vánoční, takže klikněte do toho a napište si vánoční. Vidíte, že to vám vlastně úplně kolikrát stačí, jo? Přepsat pár jenom prvků z té už hotové šablony. A teďko zkuste to vánoční. Tady ještě třeba je, zveme vás na, tak já tam dám třeba. Zveme vás na vánoční party, jo? Tak a teďka, já jsem to zvětšil, abyste to líp viděli. Vy si to klidně taky zvětšte. Podívejte se, tady dole je takový posuvník, který můžete zvětšovat, zmenšovat. A podívejte se, že tím, jak jsme to napsali česky, jak je tam to č, tak ono je to blízko tomu nápisu Zveme vás. A my bychom to teďka chtěli trošičku třeba vylepšit. Jo? A zase ukážeme si, jak nás ta kanva povede. Tak. Klikněte si třeba tady na to Zveme vás a jakmile si ten objekt vyberete, tak tady dole vidíte, že tady je takovýhle kříž, za který to můžete táhnout. A teď, když taháte, tak podívejte se, jak se tam zobrazují taková ta různá vodítka. Jo? Že třeba teď mě to ukázalo, hele, když to zvedneš sem, bude to stejně daleko odsuť, jako od paty toho stromečku. Jo? A to je třeba něco, co je strašně užitečné i do ty výtvarky, aby se ty děti učili ty principy. Ale i když se je učit nebudou, tak stačí říct, hele,
respektujte ty vodítka. Ono vám to povede k tomu, abyste vlastně měli hezký výsledek. Takže já tady, když s tím budu hejbat, třeba i s tím vánoční, tak vidíte, že třeba, když se třeba teďka podívám doleva, tak mě tam udělá takovou pomyslnou čáru, abych věděl, že to mám zarovnaný na středu. Když to dám nahoru nebo dolů, tak mě to zase hlídá ty mezery. Jo? A těmihle vodítky, když se necháte vést, tak s velkou pravděpodobností neuděláte hnusnou věc. Jo? A zase i naopak. Můžete si s dětma udělat soutěž. Hele, teďka budeme dělat vyloženě hnusné věci, jo? A že budou porušovat všechny ty pravidla. Jo? Tak. Tak jo. Zůstanu chvilku u těch textů. Jo? Tady třeba to vánoční, vidíte, že je psané nějakým písmem, které se vám může nebo nemusí líbit. V kanvě existuje ohromná knihovna písem, které jsou z velké části lokalizované do češtiny. Ale některá ta písma nepodporují české znaky. To znamená, dejte si pozor, až budete v kanvě vybírat nějaké písmo, tak aby umělo háčky, čárky. Vždycky si to vyzkoušejte na nějakým písmu, kde jsou háčky, čárky. Jinak samozřejmě stačí na to kliknout a tady si vybrat písmo a tady vidíte, že těch písem je hrozně moc. Tady jsem to třeba trefil, podívejte se. Tohle je typické písmo, které neobsahuje č. Jo? Takže vidíte, že to je úplně jiným fontem, úplně jinak to vypadá. Jo? Takže na tohle si dejte pozor, abyste opravdu si to vyzkoušeli i s těma háčkama, čárkama, aby pak nedošlo k nějakému překvapení. Jo? Tady toto třeba obsahuje, tady to taky. Jo? Těch písem je tam strašně moc. Já bych možná, jestli máte ve škole nějaké dyslektiky, tak bych vás možná navedl na jedno písmo, které se jmenuje Open Dyslexic. Nevím, jestli ho znáte nebo ne, ale Open Dyslexic je dobré o něm vědět. To je prosím vás písmo, které usnadňuje čtení dyslektiku. Jo? Takže když děláte nějaké třeba pracovní listy, nebo ono je dělané tak, že každé písmenko je výrazně jiné a podívejte se, ty spodní, ono to tady jakoby dělá to takový jako domnělý řádek. Jo? Takové vizuální vodítko. Takže Open Dyslexic je písmo, které si můžete normálně stáhnout do počítače, je zadarmo, ale v kanvě už je integrované a málo kdo o něm ví, přitom je to taková docela hezká jako možnost, jak dyslektikům třeba zpřístupnit pracovní listy a tak dále. Jo? Tak. Ale jinak si vyberte písmo, jaké chcete. Podívejte se, teďka mě tam trošku zasáhlo, tak si říkám, aha, tak já bych to třeba potřeboval zmenšit. Když chci něco zvětšit, zmenšit, tak stačí kliknout tady v nějakém tom rohu. Když kliknu tady v rohu, tak si můžu zvětšovat a zmenšovat ty objekty. A zase si to třeba posunu. Jo? Tak. Teď vám ukážu pár takových triků, které se vám budou hodit úplně všude. Nejsou specifické pro Canvu. Je to všude stejný. To, co se naučíte, tak využijte i ve Wordu, i v PowerPointu. Zkusíme si teď třeba to písmo nějak přebarvit. To bychom mohli. Takže místo toho vánoční zkusíme tam dát třeba barvu písma. Tady tu žlutou, nebo nějakou jinou, to je úplně jedno. A teď to posuňte, podívejte se, jo, posuňte to teďka trošku dolů, ať se nám to kryje s tím party. Vidíte, co je za problém? Že tady ten nápis vánoční je dole pod tím party. Jo?
A teď to je ve všech těch editorech grafických, je to vždycky tak, že když vkládáte, nebo třeba tady ta sněhová vločka, tak ta je zase pod tím. A v těchto těch editorech je to vždycky tak, že když vkládáte ty prvky, tak oni jsou vždycky jakoby, jakoby jste je dávali na sebe, na folie. Jo? Takže teďka vidíte, že třeba to vánoční, ten nápis vánoční, je pod tím party. A já bych to třeba chtěl udělat v obráceně. Takže je dobré se naučit pracovat s pořadím prvku. Jo, to využijete třeba u slepých map a u dalších takových podobných aktivit. Takže tadyhle, když se na to podíváte, tak jsou takové tři tečky. A tady máme vrstva. A můžu dát posunout do popředí, posunout do pozadí, anebo o jednu vpřed, o jednu vzad. Takže já dám úplně třeba posunout do popředí. Jo, a vidíte, teďka to slovíčko vánoční, nebo ten objekt vánoční, tak je před tím. Jo? Takže já to ještě zopakuju, tři tečky. A tady můžu říct, jestli to chci posunout dozadu, jako o jednu tu vrstvu, nebo úplně dozadu, do pozadí. A nebo dopředu o jednu vrstvu, anebo dopředu úplně. Jo? Tak to jsou vrstvy. Velice praktická věc. A teď další věc. Podívejte se, já tady mám Zmeme vás, vánoční a party. Jsou to vlastně tři samostatné objekty. Když bych třeba je teďka chtěl všechny přesunout, nebo bych je chtěl všechny zvětšit, všechny zmenšit, nebo všechny obarvit nějak, tak to musím dělat postupně. A to není dobrý. Takže já vám teďka ukážu, jak vybrat víc objektů a udělat z nich skupinu. To se vám bude strašně hodit u pracovních listů. Tak, podržíte klávesu Shift a kliknete si na jeden objekt, druhý objekt, třetí objekt. Tak jako když vybíráte třeba soubory ve Windows, prostě se Shiftem vybíráte víc věcí najednou. Takže pokud si podržíte Shift a kliknete si na tyhle ty tři, tak už vidíte, že tady v té kontextové nabídce máme možnost seskupit. Jo? No a teď si zkuste třeba posunout. Já si třeba kliknu na to party, posunu to za to party, nebo na to vánoční. A všechno se to chová, jako by to byl jeden objekt. Můžu ho zvětšovat, můžu ho zmenšovat. Praktický tip, pokud se někde ztratíte a chcete se vrátit zpátky, tak i tady existuje šipka zpět, jo, jako v každém jiném nástroji. Takže tady nahoře máte šipku zpět a tím se můžete i vrátit taky, jo? Takže držím klávesu Shift, jo, kliknu sem a dám se skupit. Jo. To se typicky hodí, když třeba děláte mapu a tam máte město a k tomu městu máte třeba popisek, tak to chcete mít jako u jednoho, jo? A abyste to nemuseli prostě vždycky po jednom posouvat a být nervózní, tak je dobrý si umět ty věci seskupit. Tohle je dovednost, tyhle dvě dovednosti, seskupování a ty vrstvy, to se vám hodí i u PowerPointu, to se vám hodí všude, jo? Všude. To je takový základní princip, na kterým fakt fungují všechny tyhle ty programy. Jo. Tak. A teďkonc jsme se teda naučili úplný základy, ale vidíte, že už i tak umíme udělat hezkou věc. Ale teď to začneme trošku šperkovat. Zkusíme tam přidat nějakou, já nevím co, co bychom tam tak mohli přidat. Třeba nějakou vánoční ozdobu nebo něco takového. Takže teď se podívejte vlevo tady na ikonu prvky. V Canvě je to tak, že všechno, co chcete vlastně přidat na ten návrh, tak je najdete pod jednou ikonou prvky. To znamená hudba, video,
grafický nějaký návrh. To všechno najdete tady pod prvky. Jo? Takže zase, já si myslím, že možná, že taková, mě napadlo teďka taková blbost, jo, ale že když ty děti jdou na nějaký vánoční party, tak většinou si děti nosí nějaký dárečky, že jo. Takže bychom tam mohli udělat nějaký symbol třeba dárku, jo, abychom to tam dali jako, přineste si dárek, jo. Tak. Tak já tady napíšu zase dárek, jo. A teď přesně vidíte, co se stalo. Já jsem napsal klíčové slovo dárek a teď to vyhledává dárky. Grafické prvky, fotky dárku. Nebo zvoneček, nebo něco jiného. Tak zvoneček. Dobře. Je to fakt jedno. Videa, jo. Dokonce jsou tady i zvuky, jak se rozbaluje dárek a tak, jo. Prostě všechno tady máme komplet, jo. Tak. Takže vidíte, že je to vždycky taková jakoby ochutnávka, že tam jsou jenom 4 z toho. Takže máte dvě možnosti. Buď si tady v té kategorii dáte zobrazit vše, jo, anebo můžete i tady nahoře procházet. Takže když si dáte třeba grafiku, tak řeknete tak a teď budu procházet všechny grafiky dárků. No, tak. Já zase vyberu nějaký, který máte všichni v té verzi zdarma. To znamená, já jsem si třeba vybral tady tenhle ten balíček, jo? Nebo si klidně vyberte jiný. Stačí na to kliknout. Máte dvě možnosti. Buď na něj kliknete a on se vám umístí do toho návrhu. A nebo držíte myš a tak ho tam táhnete a pustíte ho tam, kde chcete, aby zůstal. Jo? Takže když kliknu, tak to skočí jako doprostřed návrhu a když táhnu a pustím, tak pustím, kde chci. Já jsem si naschvál vybral tady ten balíček s tou mašlí, který je černý. A teď vám ukážu jednu super učitelskou věc. Třeba u pracovních listů využijete. On je to černý, ale jak vidíte, nám se to černý vůbec nehodí. V Canvě můžu tady v tom kontextovém menu kliknout na tu černou barvu a udělám si ho třeba bílej. Jo? Jo, anebo si ho udělám teda s nějakým jako jiným odstínem, aby už to tam jako teda sedlo. Jo? Jo? A takhle můžete pracovat. To je strašně užitečné. Vemte si, jak je těžký něco třeba v malování přebarvit, nějaký objekt. Jo? Nebo já nevím, třeba zase, já se vrátím k těm pracovním listům. Takové to, víte, jak jsou pracovní listy třeba, který prvek nepatří. Dáte třeba 5 zelených jablek a jedno je červené. No, tak si tam prostě dáte 5x zelený jablko a u jednoho kliknete a dáte nahradit zelenou, červenou a je to. Jo? Takže vidíte, že tady opravdu je strašně moc těch věcí jako jednoduchých. Jo? Tak. Já se vrátím zpátky k těm prvkům a zkusím tentokrát fotku. Víte co, ať je to spravedlivý. Někdo říkal zvoneček, tak já teďka řeknu zvoneček. A zkusím fotku zvonečku. Tak. A já teď udělám něco, co bude fungovat jenom těm, kteří mají školní verzi. Ale je to tak dokonalá věc, že bych vám to chtěl ukázat, abyste viděli, že se to hodí. Podívejte se, tady jsem našel fotografii zvonečku. Tato fotografie zvonečku, třeba tady ta, je blbá v tom, že má nějaký pozadí, který se mně nehodí teďka vůbec. Třeba, nebo ještě líp, třeba tenhle zvoneček. Tenhle by mohl být jaký dobrý, jo? Podívejte se. Tahle fotka se mi jako teď nehodí do krámu, i když bych ten prvek potřeboval. Teďka, když na to kliknete, tak vy tady máte, v té školní verzi vám to už půjde, odstraňovač pozadí. A na to stačí kliknout a ta umělá inteligence to takhle sama všechno zanalyzuje.
a odstraní. A to je naprostá bomba, když třeba děláte fotky výrobků s dětma. Jo? Jo? Ale to je jenom v té verzi školní, nebo v té placené. Jo? Jo, takže odstraňovač pozadí je jako strašně užitečná funkce. Ono jich tam je víc, těch užitečných funkcí, ale tohle to je taková klasika a funguje to i s videem. Takže když uděláte s dětma nějaký video, jak třeba něco dělají před školou, tak potom jenom kliknete a odstraníte pozadí i z videa a ty děti si tam naklíčujete na nějaký jiný pozadí. Takže to je taky jako strašně užitečná funkce. Tak. Povedz se vám ten dárek vložit nějaký, jo? Tak teď uděláme ještě jednu věc, která se taky často hodí, hlavně u pracovních listů. My jsme si tam teďka vložili jeden ten balíček, jeden ten obrázek toho dárku. Přebarvili jsme ho. A teď bychom třeba potřebovali udělat si třeba ještě tři menší balíčky a udělat z nich skupinu. Tak k tomu se používá funkce duplikovat. Zase to je univerzální dovednost, to funguje i v ostatních programech. Tady hele, vidíte takovouhle ikonu, kde je vlastně plusko. A dáte duplikovat. A duplikovat udělá to, že to udělá kopii toho objektu. Takže já třeba tady dám duplikovat a ještě jednou duplikovat. A podívejte se, mám tady takhle u toho sobíka nebo co, tři dárečky. A klidně bych si mohl udělat třeba skupinu z toho, se shiftem a zase dám seskupit a tím pádem s tím můžu pracovat a můžu to posouvat, kam potřebuju. Jinak ještě vám řeknu, když jsem u toho, tak velice častá učitelský problém je, že třeba se vyfotíte nebo máte nějakou fotku, třeba z tabule, a ono to je zrcadlově obrácené, jak je to z mobilu, jo, tak tadyhle krásně najdete funkci převrátit, jo, a toto umí zrcadlově převrátit vodorovně nebo svisle, jo, takže tady, když dám převrátit, třeba vodorovně, tak vidíte, že můžu převracet, jo, takže to mě napadlo teďka u tohohle toho soba, jo, nebo australská verze, jo? Tak. Jinak, já se zase teďka vrátím k těm vodítkům, jo? Zase další věc, která mě teďka napadla, když jsem kliknul na toho soba. Zkuste ho zmenšit třeba, nebo zvětšit. A jakmile to uděláte, tak vidíte, že ono vám to tady i u té změny velikosti, vás to prostě pořád vede, jo? Aby byly třeba stejně velký, jo? Takže fakt jako se vyplatí ty vodítka poslouchat. Tak. Zkusíme si teďka najít nějakou fotku třeba toho zvonečku. Nebo ne, víte co? Je to party, která bude ve škole, že jo? Tak zkusíme něco školního. Tak co třeba školu? Tak. Když to tady smažete a sjedete trošku dolů, tak proč to nejde? Tady, jo. Tak tady je další úplně úžasná věc. A to je generátor obrázku. Generátor obrázku je umělá inteligence, kterou v té kanvě najdete, tady AI generátor obrázku, a ta vám umožňuje udělat si vlastní obrázek. A ona tam nedávno přibyla jedna úžasná věc, která se bude hodit prvostupňovým, ale i druhostupňovým.
pojďme na to. Dejte vygenerovat vlastní. Tak a mě už teďka jedna věc napadla. Dobře, tak. Dáme prvky. A když si jedete... To by tam měli mít všichni. Tak ukažte, já se podívám. Tak. Aha, jo, tady máme totiž... Jo, my tam, já už vím, proč to nejde. Já vám to ukážu, jo, co se stalo. My jsme tam měli ten zvoneček. Tak, a vy si to musíte vymazat, jo? Tak, jo, ono to prostě furt hledalo ten název zvoneček, jo? Tak to bylo ono, jo? Tak. A tady dáme generátor obrázku a vygenerovat vlastní. Dobře, tak kdo to tam nemá, fůzovka, tak já k němu jdu to objevit, jo? Tak. Jasně. Tak. Tak ukažte. To najdem, to není možný. Tak. Ne, to bude jenom nějaká hloupost. Už je tady. Jo? Je tam. Smazal jsem to. No, tady bylo něco v tom políčku. Jo? Tak. Ještě tady. Tak. Jasně. Tak, tady dáme. Hledejte. Aj, tady to nějak zmizelo celý. Už tam je. Jo? Jasně, tak co kdybych to ukázal všem? Tak, ještě, hned jsem u vás, jo? Tady jsem to zavřel, dám si znova ty prvky a už to tady je, jo? Tak, jdem na to, vám to nešlo, že jo? Tak, nevadí. Jo, a jo, víte, proč jste v té grafice pořád teďka totiž, jo? Takže pryč z grafiky. A už to tam je, jo? Tak. Tak, a generátor obrázku. Ten tam má jako každý, ale protože je to, jako, když se v té umělé inteligenci něco tvoří, tak ono to je hrozně náročný na procesorový čas a na ten výkon. Takže každý tam má nějaký omezení, že třeba můžete jenom 50 obrázků nebo 500 obrázků měsíčně, jo? Proto tady... Jo. Když dám vygenerovat vlastní, tak vidíte, že třeba já v té mý placené verzi, tady mám, že mám 495 ještě kreditů a že se to obnoví někdy 1. prosince. Jo? Tak to jenom, že abyste věděli, zrovna tak to funguje, ty překlady a všechno tam, kde je ta umělá inteligence, tak je to vždycky nějak omezený, ale reálně na ty limity jako nenarazíte. Neznám učitele, který by prostě 500 obrázků měsíčně nějak jako generoval. Jo. Jo, takže buďte v klidu a jenom teda, jak to funguje. Tak, teď mě napadlo třeba, bychom si mohli třeba vygenerovat nějaký třeba, já nevím, mě napadlo třeba vánoční stromeček se svíčkami třeba, že jo, nebo něco takového. Takže úplně normálně, tak jak jste zvyklí odjinud, jestli jste někdy zkoušeli vygenerovat obrázek pomocí umělé inteligence, tak popíšete, co chcete. Takže já tady napíšu. Vánoční stromeček. Se svíčkami. Tak. A teď.
Teď si třeba řeknete, že nemáte představu, tak řeknete fajn, mně to takhle stačí, nechám se překvapit. Takže když teďka na to kliknu a dám vygenerovat, tak to udělá vlastně nějaký vánoční stromeček. Já vlastně nemůžu ovlivnit ten styl, v jakým to je, to bude jako fotka stromečku, kresba a tak dále. Ale klidně můžete to udělat, jo? Já když kliknu na vygenerovat obrázek, tak teďka to prostě vymyslí nějaký 4 obrázky. Vždycky to vytvoří 4, jo? 4 a vy si budete moct vybrat, jo? Takže třeba podívejte se, tady mám krásnou fotku, nebo ona to fotka není, ono to vygenerovala umělá inteligence, ale vidíte, že jsou to prostě 4 nějaký obrázky a já si můžu jeden z nich vybrat. No ale vy většinou chcete, máte nějakou představu, že třeba chcete, aby to bylo jako kresba, chcete, aby to bylo jako akvarel, chcete, aby to bylo fotografie. Takže klidně dám zpět a tady si můžu dole ještě vybrat, jestli to má být styl, třeba akvarel, a jestli to má být čtverec, na výšku nebo na šířku. Tak vánoční stromeček by mohl být na výšku. Takže já dám vánoční stromeček. Se svíčkami. A teď by to mělo všechno vygenerovat v tom duchu, v jakým jsem chtěl. To znamená, jsem dal styl akvarel, jo? A taky, že jo. No a tady zase krásně to můžete využít. Já nevím, když na to kliknu, tak tady vidíte krásný stromeček, který je jakoby na bílém papíru. A tady dám odstraňovač pozadí. A ono to ten bílý papír vlastně eliminuje. A vidíte, že můžu si s tím hrát, jakoby to bylo úplně průhledné. Jo? Teď už trošku je to hnusný, jo? Tak. A na co jsem vás chtěl upozornit, je novinka. Tady je karta grafika. Vy můžete udělat to samé a vypadá to, jako by to byla kresba. Takže když se tady kliknete na tu kartu grafika, tak dám vánoční stromeček se svíčkami. A řeknu třeba, že chci, aby to vypadalo jako, že je to kresba od černobílá kresba. To já mám hrozně rád třeba na pracovní listy, na omalovánky, jo. Nemusím vůbec řešit žádnej copyright, nic, prostě normálně jedu a tady si vyberu vánoční stromeček se svíčkami jako kresbu. Jo. Tak. No a generovat jdou i videa. Já si třeba můžu říct třeba prskavka na vánočním stromečku, jo. Generování videí je obecně jako daleko náročnější, takže vidíte, že jich tam můžu mít jenom 50 měsíčně a vidíte, že to trvá. A další věc k těm videím chci říct, jako to video je skvělý nástroj, pokud chcete třeba nějakou třeba noční oblohu nebo zvlněnou hladinu řeky, tak to funguje dobře. Nebo prskající prskavka, tu kdybych fotil, tak se utrápím. Ale můžu si ji nechat vygenerovat. Ale blbě to funguje s organickýma věcmi. Já jsem třeba dal, udělej obrázek pána, jak venčí psa, a on to udělal pána, jak venčí psa, ten pes měl třeba 3 nohy. Jo, takže on to tady i píšou, jo, že prostě jakoby spíš teda na ty předměty je to dobrý, jo, jako hořící, nebo teď jsme dělali třeba dýně, vydlabaná dýně, hoří předškolovní svíčka, jo, tak bezvadný, tak na to je dobrý, ale spíš na takový ty prostě předměty nebo tak. Takže teď jsem tam třeba dal, udělej mě video s prskavkou, jo? S prskající nějakou prskavkou. Uvidíme, třeba to bude stát úplně za pendrek, třeba ne, jo? Tak.
Každopádně počítejte, že to generování toho videa je tak třeba 2 minuty, jo, nebo 3 klidně, jo. Ale zase na druhou stranu můžete tam udělat spoustu věcí a třeba zase jazykáři, jo, nebo výtvarníci. Vy s těma dětma můžete dělat... ty děti musí mít nějakou slovní zásobu a musí umět nějakým způsobem popsat, co chtějí, aby ta umělá inteligence to pochopila správně. Jo? Takže ono to má svůj význam v mnoha rovinách. Tak. Já tam klidně to video nechám generovat, uvidíme, co se stane, ať se tím teď nezdržujeme a já se k tomu za chvíli zase vrátím. Takže to byl ten generátor. A jo, vidíte, už to tam je. Jo. Tak to se docela povedlo. Jo. Už jdu. Tak. No? Mě to píše, že nemůžu udělat video v mé zemi. Jasně. Vy máte... Jo, já to řeknu všem. Prosím vás, tohle je taková klasika, která se vždycky stane, vždycky. V té kanvě, pokud máte školní verzi, jo, tak máte, tam jsou dva typy účtů. Jedny jsou učitelské účty a jedny jsou žákovské účty. Jo? A vy tam máte ten žákovský, proto vám to tam píše, že ne. Jo? Takže, a to vám musí udělat váš správce, váš ajťák, který vám tu kanvu zařizoval. Jo? Ten vás překlikne z role studenta. Jo? Čili pokud něco z toho, co tady teďka jste viděli, vám píše, že to je ve vašem typu účtu nedostupné, tak je to proto, že máte tu studentskou verzi, tu žákovskou. Jo? Poznáte to i tak, že vpravo nemáte sdílet, ale je tam odeslat učiteli. Jo? S tím, jo, to není vaše chyba, ale to jste se jenom zaregistrovali do kanvy podle se špatným odkazem. Jo? A je potřeba tohle říct tomu správci a on vám tam překlikne. Jo? Jenom. Takže to je, jako, je dobrý o tom vědět, ale je to tím, že máte studentský účet. U těch studentských účtů nejdou generovat videa. Jo? Tam u těch žákovských. Jo? Jinak nás to nebude omezovat dneska, nebojte. Jo? Tak. Takže většinou to vznikne tak, že ten ajťák vám dá, jakoby pošle vám nějaký odkaz a řekne, hele, tady si klikni a zaregistruj se, ale on vám pošle odkaz pro učitelský, ale pro žákovský účet. Tak. Pojďme teda dál. Teď vám ukážu další trik. Zatím jsme si teda dělali... V podstatě, teď už umíte to podstatný, teď už umíte to hlavní. Už umíte vzít nějakou šablonu, přidat tam prvky, upravit ji. A teď taková ta klasická situace životní, že třeba pan ředitel nebo paní ředitelka řekne, hele, udělej mě návrhy na vánoční přáníčka. A teď prostě vy řešíte, no jo, ale má to být takový, nebo to má vypadat tak. A někdy je jako docela dobré mít možnost třeba na ty dvě stránky si dát dvě různé verze. Tak třeba tady máme vánoční party a je to s tím zeleným sobe, je to s tím sobem žlutým a jednou uděláme se zeleným. Tak, už jsem vám říkal, že v kanvě je každý dokument více stránkový, že může mít více stránek. Vy můžete samozřejmě přidat prázdnou stránku, to můžete. A my si tam dáme teďka ale duplikovat stránku. To je strašně užitečná učitelská funkce. Víte, na co se to hodí? Když třeba děláte pracovní list, uděláte zadání a řešení. Tak si uděláte pracovní list s řešením, dáte duplikovat a vymažete to zadání, vymažete to řešení. Jo? A jeden je pro vás, když třeba jde dosuplovat, a jeden je tam. Takže takhle bych třeba mohl udělat, já nevím. Třeba zelený nebo žlutý, jo? A tady si dám třeba bílý. Jo? No.
jo? A mám dvě verze. Jo? Tadyhle mi teď přibyly ikony, takové šipky nahoru dolů. Těma šipkama můžete měnit pořadí těch stránek. My si dneska, a to ještě stihneme, my si ukážeme ty prezentace, tak tam už to vůbec bude zajímavý, tam bude těch stránek víc, ale já vám teďka chci ukázat jednu věc. Tadyhle vpravo dole je možnost zobrazit si jako náhled těch stránek v takové síťce, v takovém mřížce. To se vám bude strašně hodit, když budete dělat třeba nějaký pracovní listy delší, nebo třeba školní časopis, nebo něco. To je takovéhle přehledné zobrazení. Jo? A tady můžete, tady to vidíte za sebou, typická prostě prezentace, školní nějaké časopisy, letáky a tak dále. A tady můžete samozřejmě taky měnit třeba i pořadí. Jo? Takže to je taková jako praktická funkce pro vícestránkový dokumenty, kde chcete mít přehled, to chcete rovnat, jako jak za sebou a tak dále. No a teď tomu našemu návrhu dodáme takový ten lidský prvek, dotyk. My jsme zatím dělali to, že jsme si vlastně v Canvě přidávali nějaké prvky, které už tam někdo udělal, nebo jsme si něco vygenerovali. A možná mohl vzniknout dojem, že v té Canvě nejde vlastně kreslit od ruky tím pádem. Ale jde. A je to krásná, když třeba máte na tom mobilu, anebo když máte tablet. Jo? Takže teď se ještě podíváme na panel, to trošku přeskočím. Kreslení. Jo. A kreslení funguje úplně stejně, jako jste zvyklí z čehokoliv jiného. Vyberete si prostě nějakou barvu a můžete kreslit, můžete zvýrazňovat. Mně se to krásně hodí na pracovní listy, anebo já to třeba používám, když dělám diplomy. Takže se ten diplom se jako podepíšu, jo. No a protože je to Canva, tak i když to nakreslíte, tak to můžete pořád třeba měnit barvu, můžete zvětšit, zmenšit, jo, a tak dál, jo. Klávesou delete se to maže. Chová se to jako každý jiný prvek, to kreslení. Ale můžete na tom kreslit od ruky, jo. Takže to je úžasná jako vlastnost. Tak. Takže kreslení je výborná věc, pokud třeba s dětma děláte nějaké věci na tabletu, nebo pokud chcete třeba dělat nějaké anotace. Naskenujete tam třeba nějakou mapu a teďka tam přidáváte od ruky nějaký prvky a tak dál. No a já jsem říkal, že jsem to trošku přeskočil. Takže už umíme vybrat nějaký prvek, už umíme kreslit, ale často potřebujete do té Canvy dostat něco ze svého počítače. Už máte třeba nějakou fotku, kterou tam chcete dodat. Typicky třeba fotky ze školního výletu nebo z nějaké vánoční akademie, no, videa. A teďka jak to dostat do Canvy? Tak k tomu všemu slouží tady ta ikona nahrané obrázky. Ono je to, prosím vás, trošku takový divný překlad. Tam je napsáno nahrané obrázky, ale tam můžete dávat videa, tam můžete dávat písničky, všechno. Prostě všechno to najdete tady pod tím nahrané obrázky. A klidně si tam už teďka klikněte, protože to, co jste právě generovali tou umělou inteligencí, jo, tak tady taky zůstává. Jo. Takže. Jo. Takže tady najdete. Ano. To nevím, proč to bylo. A pravou, jak se toho dostalo, asi nevím, jak se tam to dostalo.
To taky nevím, jak se to stalo, ale... To dobře, to jsem taky nevím. Ale takhle, přes tenhle ten, přes tuhle ikonu se vždycky jako dostanete do toho editoru. Jo, takže ještě na to kliknete, tak se to zase... Jo, klidně tady. Tak, jo. No, výborně. Nevadí. Teď jsem jenom... Já to ukážu ještě jednou, jo. Tak. Tadyhle, v té levé liště, je nahrané obrázky, jo. A tam můžete nahrát cokoliv z počítače. Jo. Jak vidíte, klidně i video. Jo. A jakmile to tam máte, tak vám to tam zůstává. Je to jenom v tom vašem prostoru, v tom cloudu u té Canvy. A já vám teď ukážu, proč jsem mluvil o tom mobilu. Tak. Teď se můžete podívat, nebo já vám to ukážu. Já vám teď ukážu, jak to funguje na tom mobilním telefonu. Jo. Já pustím Canvu. A podívejte se, že v té mobilní Canvě to mám všechno sesynchronizovaný. Jo. Takže já když si třeba kliknu na vánoční party a chci to přepsat, jo. Třeba blbá party, jo. Jo. Tak vidíte, že i na tom mobilu s tím můžu pracovat. Jo. Ale co jsem vám chtěl říct? Že tady dole, pardon. A ne. Jo. Že já, když si dám nahrát soubor, tak ho tam můžu nahrávat normálně z toho mobilu, anebo si můžu udělat fotku, jo. Takže opravdu jakoby je velice dobré si tu Canvu nainstalovat i do mobilu a pracovat s ní i na tom mobilu, protože tady vidíte, že tady dole jsou ty nástroje, které jsou vlastně úplně stejný. Jo. Třeba, jo. Prostě je to fakt jako... Je to provázaný a můžete tam prostě strašně snadno dostat tu věc. Jo. Jako kdybych třeba teďka bych chtěl třeba dát fotku tady vás, jo, tak si tady dám, podívejte se. Dole si dám galerie foťáku, jo, a dám tam třeba... Tady. Jo, a vidíte. Jo, a najednou to tam je. A to samý. Jo, teďka to tady, když to. Ježíš, teď jsem se ztratil. Jo, a je to tam. Jo, vidíte, že teďka pracuji na počítači. Je to úplně jedno, jestli pracuji na mobilu nebo na počítači. Jo. A zase, já teďka budu schválně chvilku pracovat na mobilu, jo. Teď si třeba tu fotku budu chtít nějak třeba zmenšit, zvětšit. Tak vidíte, že dělám na tom mobilu. A i na tom mobilu se prostě
zobrazují všechny ty vodítka a tak dál. Jo? Tak. Takže určitě jakoby pro mě je ten mobil velký pomocník a určitě doporučuju každému, aby si zkusil nainstalovat Canvu i na mobil, i na tablet. Jo? Jestli máte tablety, tak funguje to úplně stejně. Pokud máte nějaký stylus, tak můžete psát podle rukou. A všechno to máte na jednom místě. Tak. No a... Ještě taková jako jedna k tomuhle, neříkám, že špatná věc, ale já jsem se s tím měl trošku problém, abych se na to zvykl. Když půjdete do toho nahrané obrázky, jo, a neuvidíte tam třeba tu vaši MP3, to vaše video, a uvidíte tam jenom obrázky, tak je to proto, že tadyhle jsou takový, jako je to rozstříděný. Takže tady vidíte, že třeba jsou obrázky, tady jsou všechny nahrané obrázky. Videa a tam budou všechny nahrané videa. Audio a tam budou všechny nahrané audio. Takže vidíte, že jak jsem před chvilkou generoval tu prskavku, tak to video ty prskavky je tady taky. Jo? Všechno to je v tom nahrané obrázky, ale je to jakoby, je to takový divný překlad. No. Prostě nahrané obrázky, ale jsou tam obrázky videa a audio. Tak. No a tady tím tlačítkem tam prostě dáte nahrát soubory z počítače. Takže typicky třeba logo školy si tam dám, nebo něco, co potřebuji, nebo nějakou fotku. No, a na závěr jsem si nechal několik takových učitelských bomb, jak tu Canvu využít ve výuce, abyste trošku zaktivizovali děti a abyste si usnadnili život. Tak, pojďme teď založit nový typ dokumentu. Ještě jedna věc, než to opustíme. Tadyhle vpravo vidíte, že je napsaný vánoční. Vždycky je dobré si ten dokument nějak pojmenovat, protože v Canvě se to všechno zobrazuje na té úvodní stránce, tak abyste se v tom nestratili, tak je dobré si rovnou zvyknout, že si buď tady kliknete, anebo někdy se stane, že nemáte, tak třeba vánoční leták, jo, napíš nebo plakát, anebo když tam tu ikonu nemáte, nebo to místo na to přejmenování tam nemáte, tak si dáte soubor a tady je takový symbol tuštičky. A tady můžete taky přejmenovat ten soubor. A teď já se vrátím na tu kartu domů, jo? Takže tři čárky a dám domů zase. Vidíte, vánoční leták tady je. A můžu se k němu kdykoliv vrátit. Jo? Takže teď už kromě toho, že v té Canvě máte nějaké ikony na tvorbu, tak už tam máte i odkazy na ty svoje vlastní dokumenty. Tak. A krásně to stihne. My si teď ukážeme, jak udělat v Canvě prezentaci a jak tam přidat různé prvky. Vraťte se teda teďka na tu domovskou stránku. Tak já jdu k vám. Vy to máte zase jenom v tom náhledu, je potřeba to otevřít celý, jo? Tím to jako skočí do toho editačního režimu a už to tady máte. Tady v tom. Tak, Canva má tu výhodu, že vás odstiňuje od všech technických detailů. Takže když bych vám třeba teďka řekl, že budeme dělat prezentaci, která bude fungovat na mobilu, na vejšku, no tak prostě vy si řekl, já vůbec nevím, jaký to má mít rozlišení a tak. Tak prostě v Canvě jenom řeknu, že chci prezentaci na vejšku, na mobil a ona všechno vyřeší za mě.
My si teďka uděláme ale prezentaci, protože sedíte u počítačů, tak si uděláme prezentaci klasickou jako na šířku, jako by to bylo v PowerPointu, jako kdyby jsme tři třeba do třídy. Jo? Tak. Dám. Buď můžu použít tady tlačítko vytvořit návrh, to jsme ještě neskoušeli, tak to je jedna z variant, můžu dát vytvořit návrh. A on se zase spustí ten průvodce a tady bych třeba dal prezentace a tady dal prezentace na šířku. A nebo prezentace je zrovna věc, kterou tady najdu i v těch ikonách. Jo? Takže je to úplně jedno. Klidně využijeme vytvořit návrh prezentace nebo tady klikneme na prezentaci. Tak, světe div se, v podstatě je to úplně stejný, jako když jsme dělali ten návrh. Vlastně se to neliší. Čím se to liší? Je tady možnost přidávat jednotlivé snímky, tak jako, jo, tady máme jeden snímek a tady je tlačítko prezentace. Jo, ale to jsou takový jediný rozdíly. Jinak ta Canva teď vypadá a chová se úplně stejně. Tak uděláme zase nějakou asi vánoční, že, jako prezentaci. Teďka u těch prezentací jo, je hezký využít to kouzlo těch návrhů. Úplně stejně, jako jsme to udělali u těch pracovních listů třeba, nebo u těch plakátů. Tak tady jsou taky návrhy, ale tady je jedna ještě věc navíc. Tady už jsou prezentace, které mají jakoby více snímků. Takže vy si třeba můžete říct, že chcete 10snímkovou prezentaci o Vánocích. A teď si jenom třeba přeložíme, upravíme a tak dál. Tak, zase pojďme tedy do sekce návrh. Takže dáme si návrh a tady dám Vánoce. Zase já vyberu nějakou, která je zadarmo, abyste to neměli omezený. Tak tadyhle třeba hnedka je ta s tím Santa Clausem, tady ta šílená, no. Tak. A teď vidíte, že jakmile na tu šílenost kliknu, to je takový jako prvostupňový hodně, že jo? Tak. Úplně stejně bych mohl kliknout jenom třeba na ten jeden snímek a on se mě přidá. A nebo kliknu na použít všech 10 stránek. A tím se mě udělá prázdná vlastně prezentace, šablona. A mám svoji novou 10stránkovou nebo 10snímkovou, chcete-li, prezentaci. Takže tady vidíte, že se mi vygenerovala prezentace, která má 10 snímků. No a já bych zase, můžu třeba dát třeba tady, já nevím, Vánoce, jo. A tady třeba. Jak se připravujete? Jo. A tady bych třeba mohl napsat, já nevím. Napište, co děláte před Vánoci. Máte už koupené dárky třeba, jo? A tak dál, jo? A takhle já můžu si upravit tu stávající prezentaci, jo? Čili to, co tam prostě teďka je, tak já si řeknu fajn, já si třeba, mě vyhovuje ta struktura, mě vyhovuje všechno, jenom to není třeba česky. Tak. Další věc. Ano. Hned se k tomu dostanu, jo? Hned se k tomu dostanu. Tak. Další věc. Tadyhle, když najedete na ten snímek, tak samozřejmě ho můžete přesunout, jo? To znamená, dám ji třeba doprava, doleva a tak. A nebo, tady jsou 3 tečky. To je taková novinka, to tam předtím nebylo. A tady máte možnost smazat stránku nebo duplikovat stránku. Jo?
když třeba děláte nějaké stejné nebo podobné stránky a chcete tam změnit jenom málo věcí. Jo? Tak. A měli jsme tu teďka dotaz, jak to udělat s těmi překlady. V Canvě je integrovaný překladač. A ten překladač vůbec není marný, využívá umělou inteligenci a umožňuje vám přeložit celý ten snímek. Já to ukážu, ale zklamu vás. Je to v té školní verzi. Jo? Čili vy, kteří máte tu verzi zdarma, tak se teďka jenom dívejte, nebo si to klidně zkuste, ale nebudete to mít tam jako aktivní. Vy, kteří máte školní verzi, vám to fungovat bude. Tak. První věc, aby nám to fungovalo, my si musíme přidat to tlačítko pro ten celostránkový překlad do Canvy. Jak se to dělá? No v Canvě je spoustu funkcí, které tady vidíte, které už jako tam jsou od začátku, jakmile začnete s Canvou pracovat, tak tady máte nějakou sadu nástrojů. Ale překlad tam není. Překlad si musíme přidat. Takže sjeďte teďka dolů vlevo, úplně dolů, nebo jeďte dolec a tady je ikona aplikace. Aplikace. A tadyhle, když sjedete u těch aplikací, více od Canvy, tak je tady přeložit. A na to, když kliknete, tak vám do té levé nabídky přibyla ikona. A od teďka už ji tam máte. A stačí kliknout jenom na přeložit. Třeba stránku do, kam to chceme, do češtiny. Přeložíme do češtiny a dáme přeložit. Chvilku to trvá. A tohle nepůjde těm, kteří mají tu verzi zdarma. Jo? Tohle prostě zase, to je nějaká funkce, která je tam placena. Takže, jak vidíte, smysl Vánoc. Vánoc jsou více než svátky, symbolizují lásku, štědrost, radost. Je to čas, kdy se rodiny scházejí, bla, bla, bla. Velice pěkně přeložené. Na jedno kliknutí. Jo. Prosím vás, ještě funguje to tak, že vám to udělá jako kopii. Jo. Takže teď vidíte, že to udělalo ten smysl Vánoc. A tadyhle. Je čeština. V závorce čeština. Jo. Takže ono to udělá kopii, takže tu anglickou teďka třeba smažu. Tak. A teď. Teď si zahrajem. Nejdřív teda, jak, co ten učitel. Takže když už je ta prezentace hotová, tak tady je tlačítko prezentace. Tlačítko prezentace mě umožňuje spustit tu prezentaci v mnoha režimech. Nás teď bude zajímat ten úplně nejjednodušší režim, tak jako když pouštíme PowerPoint. Klikněte si na prezentuje na celé obrazovce, a tady je prezentace. Vy, kteří máte ten školní účet, ten žákovský, tak vám to nepůjde. Vám tam bude něco odevzdat učiteli. Myslím, že tam nejde pustit prezentace. Tak. A já teď můžu prezentovat. Tak první věc, která je úplně jako úžasná pro směřování pozornosti a nemusíte proto nic dělat, je tady ten kurzor. Takže když hýbete myší, tak vidíte, že se vám tam jakoby udělala takovéhle jako ukazovátko. Tím ukazovátkem můžete najet doleva doprava a pokud je tam předchozí snímek nebo následující snímek, tak se tam ještě ukáže šipka. Jinak samozřejmě prezentaci můžete ovládat i třeba šipkama nebo tak, jak jste zvyklí, prezentérem klidně. A když je interaktivní ta tabule, tak... No, tak jenom kliknu. Jo, je to tam. Tak. Ale teď vám ukážu něco, co se vám bude hrozně líbit i didakticky. Sjeďte si kurzorem dolů a uvidíte tam takovýhle pruh nástrojů.
První nástroj je lupa. Výborná věc, pokud třeba s dětmi děláte nějaké, třeba nevím, slepou mapu nebo něco. A teďka prostě, když si tam sjedete, tak nemusíte nic řešit a jenom si tady dáte přiblížit a můžete si třeba zazumovat na nějaký detail. Nebo máte třeba zadání příkladu, řešení příkladu. Vy si tam jenom na to zadání zkusíte. Jo? Tak to je jedna věc. Strašně užitečná funkce. A teď, co vždycky spolehlivě zafunguje na každém školení, kouzelný zkratky. Když si sjedete tady dolů hned vedle, tak jsou tady kouzelné zkratky. Kouzelné zkratky, ono se tomu říká proto, že toto klávesové skratky, no, já jsem to věděl. Tak. Prosím vás, třeba tohle je hrozně fajn, protože já teď jako učitel vím, že ta prezentace je připravená, ale není tam vaše pozornost zaměřena, takže já nemusím být nervózní, vím, že to tam mám a vím, že je to jenom rozvostřený. Nebo chci, aby bylo ve třídě ticho. Bubliny. A nebo zase, jako učitel si to chci připravit, chci si to tam nechat, ale nechci, aby děti měly pozornost. Tak teďka dám opona. A tak dál, a tak dál. No a ty zkratky se tomu říká proto, že nemusíte takhle lovit myší, ale můžete si třeba, že kvéčkem je těch kvé jako kvajt, že jo. Tak kvéčko, když smačkujete. Jo. Tak. A teď si zahrajem na žáky. No na schovanou bychom taky můžeme na schovanou. A vlastně jo, vlastně máte pravdu. Já udělám teďka takovou anonymní hru v podstatě. Tak, já se třeba zeptám, jak se připravujete na Vánoce, jo? A teďka bychom o tom mohli diskutovat klasicky ve třídě. Ale nebo bych chtěl, abyste to nějak napsali, třeba anonymně. Tak jako učitel, teď udělám to, že tady kliknu vpravo dole na interaktivní relace s otázkami. Dám si spustit novou relaci. A teď se zobrazí to, co můžete udělat v té třídě. Teď přesně vidíte. Teď se mi zobrazil QR kód. A poprosím vás, abyste si vzali svoje mobily, tablety nebo cokoliv a zkusili ten QR kód naskenovat. Můj. Ať se sejde. Jo? Vy jste teďka žáci. Jo? Kdo nemá QR kód a sedí u počítače, tak mu můžete říct, hele, tak když nemáš QR čtečku, tak běž na canva.live a tady si to voskenuj. Tady si to zadej. Jo? Čili není nutné, aby ve třídě měli děti mobily. Jo? Ale my mobily máme a jdeme na ten QR kód. Tak. A. Peču. Výborně. Tak, mě by zajímalo, na koho pečete. Jo? Tak, jo. A teď si můžem klidně jako povídat o tom. Já jako učitel to teď můžu skrýt. Mě by to třeba, teďka didakticky bych to třeba potřeboval z nějakého důvodu skrýt, tak si klidně dám třeba skrýt. A teď vidíte, vy vidíte prezentaci a zároveň... Jo? Když to skrýt, tak... A teď já řeknu, ale proč, ale vidíte, a teďka vy jste napsali někdo něco, co prostě byste se třeba styděli říct, ty děti by se třeba styděli, že se nudějí, jo? Tak já řeknu, hele, a tak si tady kliknu a řeknu, a proč, a nudí se ještě někdo taky, jo? Nebo prostě můžeme o tom povídat, jo? Dřív či, no počkejte, co vám kážu za chvilku. Dřív či později, co vám tam někdo napíše třeba prdel nebo něco, jo, jo? Tak prosím vás, a no, oni to budou chtít zkusit, jo? Tak prosím vás, tadyhle ten učitel to může smazat, jo? Takže když vám to, jo? Jakmile zjistí, že to je anonymní a to... Další věc.
Tady vpravo dole máte srdíčko takový. Na to, když kliknete, tak můžete pouštět jako reakce, jo? Takže třeba... Jo? Jo? Můžete to i nějak jako didakticky využít. Tak. No. A... Důležitý je, že jsem proto nemusel vůbec nic dělat. Už je to rovnou v té kanvě. Tak. A teď, když vidím, jak vám to úžasně jde s těma QR kódama, tak teď to odpoutáme úplně bombu učitelskou. Já dám, teďka už dám konec. A konec znamená, že ta relace ukončí a vy už teďka nemůžete odpovídat, což je zase dobrý kvůli pozornosti, jo? Že třeba řeknu, hele, tak dobrý, tak se uklidníme a jdem dál, jo? Takže dám OK, konec. Tak. A teď udělám, prosím vás, tři tečky a dám sdílet dálkové ovládání jako učitel. A zase se obrazí takovýhle QR kód. A vy si ten QR kód teď zkuste všichni naskenovat. Já to udělám taky. A tohle je učitelská superfunkce. Tenhle ten, tady ten QR kód. Vidím, že už to někdo udělal. Já teď jako učitel můžu chodit mezi třídou, jo? Prostě volně se pohybuju a pomocí mobilu ovládám tu svoji prezentaci. To je jedna věc. Čili úplně úžasná věc, když prostě chodíte mezi dětma. Jo? A já to i využiju takhle, že jsem řekl, jako, že řeknu třeba teďka, hele, je tam 7 lidí, už jste to objevili, tak, přesně, jo? Jo? A to je klidně možný využít i nějak jako zase v práci třeba, nebo při práci s tou třídou, jo? A už se udržím hubu, no, jasně. Jo? Vy to můžete klidně použít i v práci se třídou, třeba si je rozdělíte do nějaký skupinky, dáte jim nějaký úkoly a oni budou třeba ovládat tu prezentaci a budou tam dávat úkoly pro další tým nebo tak. Jo? A vidíte, taková blbost, nepotřebujete vůbec nic, jo? Jo. Mimochodem teda musím říct, že jste strašně šikovný, jako opravdu, protože já když tohle dávám, jako teď úplně bez legrace, když dávám učitelům, ať naskenují QR kód, tak jim to trvá třeba 2-3 minuty. Takže je vidět, že vy s těma QR kódama jako fakt děláte. No. Jo, to jako teď úplně bez legrace, jo? To jako, jo. Tak. Dřív či pozdějc se vám to naprosto zvrhne, tato aktivita, jo? V takovém případě učitel dá prostě pozastavit ovladače a teďka je klid, jo? Tak, a dám zase pokračovat a zase můžu, jo? Takže jakmile se to začne zvrhávat, tak jo, tak, ano, přesně to je ten moment. Tak. Když byste chtěli si nechat tu možnost jenom pro sebe, že prostě jenom vy budete ovládat, tak si to naskenujete dřív, než to ukážete těm dětem, ten kód, jo? A pak už se to zavřete, tak. A teď představte si něco míň příjemného, třeba písemku z matiky nebo něco takového. A já bych chtěl vám teďka na to dát třeba minutu a pustit k vám k tomu nějakou hudbu a třeba na soustředění. Tady v kanvě je už úžasný na to přímo jako nástroj, jmenuje se časovač. To si klidně můžete zkusit i vy. Když tady kliknu na ty tři tečky, tak je tady ukázat časovač. Dám si, že chci třeba minutu. Dám spustit časovač. Což je dobrý na různé písemky, na všechno, ale vy si tady můžete dát hudbu. A já dám třeba hudbu energickou. A jednak pojede ta hudba a já to třeba dělám, když školím a dávám přestávky, tak tohle to pustím o přestávce, aby každý viděl, kolik zbývá času z přestávky. A jednak se tam potom zobrazí gong, jo, až to bude jako končit.
Jo. Takže to je další věc. Tady jenom zavřu. Jo, už končíme. Tak. A to je taková hezká tečka za tím dnešním případem.